lidi jdeme na poštu, lidi jdeme na poštu, lidi jdeme na poštu. Na paměť českého krále Jiřího z Poděbrad. OK. A co? To byly cikáni. Oni byli černí už jak černoši. To se mrdí. Oni šli tu do cikáni, co? Ne, v autě seděl. Fuj. Be. Čau. Kdo to byl? Ale náš Šaránek a jede v něm Vietnam. Ne, starý model. A jo, máky. No. Hashtag no home. Pozor, schod. A proti chodili se na... Lidi, musí být zrovna taková kolona. No, ona už kolona není a tamhle jede kolonek blázen. Já miluju Minecraft, je to můj server, který jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamant, redstone. Jo. Upa!